Hezký den, milí diváci. Vítejte v době po koronavirové. Ahoj, Ríšo. Představím Richarda Stříbrného, výborného astrologa. Díky. Já bych se tě velmi ráda zeptala, jak ty jsi prožil dva měsíce, dalo by se říct, nějaké izolace, no, karantény a vůbec, co to pro tebe znamenalo a jak ty to vidíš ze svého úhlu pohledu? Víš, to každý to prožívá individuálně a já specificky můžu říci, že po tom ataku neštovic, který byl na mě konec února, začátek března, to byla procházka rozkvětlým lužovým sadem a já nejsem žádný ustrašenec na útěku, takže nějaké strašení covidem mě zanechalo zcela v klidu, já jsem neměl ani roušku, až moje kamarádka, klientka, lékařka Renáta mi dala roušku, tak jsem ji poprvé, mám ji v kamse někde, tak ji občas dám, když někdo jde vedle mě, ale jinak ji nenosím, z obchodu, protože ustrašený nejsem a já osobně jsem zastánce toho, že Bůh a ty vyšší síly, naši učitelé, nám tu rekombinují ty viry, vyrábí choroborné bakterie, hýbou kontinenty, jo, působí tsunami. Jo, je to všechno výchovný prostředek, to, co přichází. Já si moc dobře vzpomínám minulý rok, když jsi dělal předpověď na letošní rok, tak jsi říkal, že to bude těžký rok a že nás čeká všechno možné. Tak zatím jsme se moc nespletli, viď? Zatím jsme se nespletli, i když musím říct si upřímně, že kdybych mi někdo řekl, že jsem předvídal, že přijde takováhle infekce, takováhle pandemie, tak jsem to rozhodně nepředvídal. Hmm. Ne, že ne. O bitvě každý generálem u astrologů to platí, obzvlášť tam je to nejsnazší vždycky nalézt zpětně. Ale měli jsme i schůzi astrologické společnosti ve virtuálním prostoru, kde jsme se shodli, že to opravdu už bylo naznačeno v horoskopu podzimní rovnosti roku 2019, kde byl těžce poškozený Neptun, že víš, Alžběto, v té mundální astrologii, která zkoumá osudy celých státních celků a celé země, jsou čtyři nejvýznamnější horoskopy. Vstup slunce do těch hlavních znamení, do znamení Berana, to podbarvuje jaro, někdy celý rok. Vstup do znamení Raka, to je horoskop letního slunovratu, podbarvuje léto. Vstup slunce do znamení Vah, a ten byl právě extrémně kritický loni, kde byl těžce poškozený Neptun a byly tam opravdu děsivé konstelace na první pohled. No a i horoskop zimního slunovratu vykazoval vstup slunce do znamení Kozoroha, vykazoval těžce poškozeného Neptuna. Čili opatrně jsme říkali na schůzích, že nejsou vyloučeny nějaké epidemie infekčních chorob, jo, ale že to bude takovéhohle obrovského rozsahu, to neměl nikdo z nás tušení. To opravdu nikdo to nečekal. Nikdo. Neznám nikoho, kdo by řekl, ovlivní to celou planetu dlouhodobě. To jsme nikdo nečekali. Je to asi někde z hůry zřízený, viď? Ano. Víš, ono to je, Alžběto, tak, že když člověk je příliš povýkaný, tak mu vyšší síly přihrají nějaký úraz, nějakou nemoc, utrpení psychické či fyzické, aby ten duch koukající z očí v tom těle se mohl zastavit, zpytovat svědomí, napravit své hříchy a polepšit se. Proto přichází nemoc a utrpení na jednotlivce v určitý čas, který je specifikován v prognostické astrologii metodou tranzitu, direkcí, solárních horoskopů. Tam je to relativně snadno odhadnutelné. Ale ono jednou za čas, když to lidstvo už jako celek je dost povykané, ty vyšší síly na nás pošlou něco globálního a to je tenhle případ. A víš, já se cítím jako jedna buňka nad organismu zvaného lidstvo a být jsem zkušená buňka, už trochu obstarožní buňka, která ještě pořád nemá sklerózu, tak si mnoho pamatuju a jsem zorientovaný v časoprostoru a v různých oborech, takže vím, že jednou za čas takové to děje musí přijít nejenom na jednotlivce, ale na celé lidstvo. Že to lidstvo, dle mého soudu, sešlo z cesty, zapomnělo na ty původní hodnoty, kdy tu byli ti opravdu kněží a duchovní a šamani a většina toho národa je poslouchala. A tím vždycky říkali, nezapomínejte na to, že jste duše, které jsou tu ve výuce, chovejte se dobře. To, co teď budete činit bližnímu svému, se bude k vám navracet. Když sejdete z cesty, bude to bolestivé.
No, takže teď přišel ten covid, aby nás zastavil a měli jsme čas jako lidstvo si říct si, chceme opravdu, aby za každou cenu ta ekonomika neustále rostla i za cenu zničení té zeměkoule, podřezávání si větve, na které sedíme, a ničení téhle nádherné planety, která se s námi řítí obrovskou rychlostí, široširým, rozlehlým vesmírem a my si ji nevážíme tolik. My ničíme, pořád z ní něco taháme, jedy do ní cpeme, zašpiníme ji, znečišťujeme. Opravdu hůř se jí dýchá, když tu má prevíty zvané lidi na té zemi. Takže podle mě to byla taková výzva, aby to lidstvo se zastavilo jako celé, řeklo si, že neustálý ekonomický růst není prioritou toho pobytu, že daleko lepší je sledovat, jak obyvatelstvo je spokojené, šťastné, jestliže je v harmonii materiálna a duchovna. A my jsme obrovsky bohatá civilizace, technologicky a materiálně, ale duchovně chudá. A já jsem si pořád představoval, že ten Neptun, který je domicilní v rybách a bude tam do roku 2025, to lidstvo poučí, že než odejde z ryb, že tam nám dá šanci produchovnit život, přijmout ji do vědeckých premis, fakt, že máme duši a že tu je jiná kategorie, než je hmota, než je energie a přesto v tom vesmíru působí. To je duch, především duch boží, pak náš duch, který koukaz učí. No a ten Neptun v rybách nám to dává tu šanci to pochopit. Ano. Ale jak je vidět, ta hmotná kultura, ty různé svody v těch chrámech konzumu jsou mocnější než ty svody duchovní v chrámech duchovních, v nějakých chrámech, klášteřích. Hmm. No, chrámy a kláštery jsou prázdné a chrámy konzumu jsou plné, nebo byly plné do nedávna. No, takže Neptun se rozhodl, že nám tu pustí nějakou covida, aby nás trochu zastavil a umožnil nám zpytovat svědomí a říci si, které hodnoty jsou opravdu lepší a které horší. A určitě si všimla, že mnozí lidi začali poslouchat hudbu, víc začali vnímat kulturu a umění, seděli najednou pohromadě s dětma, s partnerama, najednou se dívali do očí, cítili, co si přeje dítě, co si přeje partner, co staří rodiče, najednou začali mít do ně strach. Čili mnohé rodiny to stmelilo. Jo. Ale mnozí říkají, že lidstvo je nenapravitelné. Já říkám, ne, nevíte to, prosím, přátelé a diváci téhle skvělé televize Černobíle. Z těch 7,5 miliardy mravenečků zvaných lidí, kteří se tu hemží na téhle kouli zvané země, se mnozí poučili. Mnohým to pomohlo se napravit. Mnozí zůstali lhostejní, jenom se modlili, aby už zase mohli vyrazit na nákupy. A někteří opravdu zešílali hrůzou a hodili si mašly. Jo, prostě to je různé. Je to nástroj. Taky se zkoušelo naše vztahy, viď? No. Partnerské vztahy. Je to tak, jo. A co mě se nejvíc ze všeho líbilo, že lidi najednou začali víc docenovat přírodu, protože to byl jediný prostor, který byl čistý a který nabíjel energii, jo, protože ve městech to bylo takový mrtvolný, jako vzduch a cokoliv jiného. Takže já jsem si říkala, i ten vztah k přírodě snad přehodnotí. A nebudu jenom vybírat a drancovat, ale budu si i víc vážit a víc docenovat. Co myslíš? Určitě. Příroda to určitě ocenila, mohla si vydechnout. No, tak to si hlavně vydechla. Vydechla si, ale i ta městská kultura, když třeba já jako občan Prahy 1, tam teď mám klid u hradu, kde si vždycky valili davy turistů, teď nikdo. Já ještě teď už se tam sem tam nějaký Čech odváží s rouškou chodit, ale když jsem tam vystoupil před měsícem z auta, tak jsem se cítil jako postava z filmu science fiction Já legenda, kde ten Will Smith jde opuštěným New Yorkem se psem a nikde ani živáčka, jenom nějaké laňky tam pobíhaly a smečka vlků a on tam chodil sám. Já jsem tam šel sám po Hradčanech malé straně a nikdo. Vylez jsem na střechu a dřív jsem slyšel hukot davu turistů, hukot aut, ale mrtvolné ticho, jenom sem tam ptáčci zpívali. Neuvěřitelné. Historický okamžik. Jo, to jsem po 20 letech, co tam jsem, nikdy jsem nic podobného nezažil. Možná už ani nezažiješ. Možná už ani nezažiju. Pokud se to na podzim znova nevrátí.
Což samozřejmě vyloučit nelze, ty konstelace nejsou nějak optimistické. A já už jsem loni říkal v různých médiích tištěných, i mluvených videích jsem říkal, že rok 2020 pro Českou republiku je velmi, velmi kritický, který ukončí ten neustálý hospodářský růst, jo, a stabilitu relativní, v které jsme žili. A že tento a příští rok jsou velmi kritické, a zejména příští rok, tam se bude lámat chleba a měnit geopolitický vliv a smlouvy mezi státy, jiná seskupení vzniknou. Ale teď jsem byl vyzván městskou knihovnou, kde přednáším k tomu, abych připravil přednášku 400letému výročí bitvy na Bílé hoře. A fakt jsem si pak uvědomil, pak mi to došlo, že to je 400 let poté, co jsme tu žili relativně v pohodovém závětří a Češi se mezi sebou rozhádali, nebyli svorní, neustále na sebe útočili a domlouvali se s cizáky a vznikl prostě do určité míry bratrovražedný boj, který svrhl české královské dynastie a minimálně 300 let jsme tu měli cizí vládce a dostali jsme se do područí. Jo, a po těch 300 letech to ukončil nejenom první světová válka, ale ukončila to obrovská epidemie španělské chřipky, kde umřelo řádově více lidí než teď po tom covidu. Jo, čili po 300 letech přišla ta krutá výzva, první světová válka a španělská chřipka a po 400 letech v tomhle prostoru máme COVID-19. Jo, doufáme, že nepřijde nic horšího. Kdyby si porovnala konstelace z roku 2020 a 1620, jsou tam nějaké podobnosti? Ano, jsou tam podobnosti. Podobné konstelace určitě tam jsou. Jsou tu výzvy, ale je to štírovská výzva. My tu máme několik klíčových horoskopů, jednak pro 26. září, pokud se nemýlím plus minus den, 12.12., kdy byla podepsána Zlatá bula sicilská. To beru jako takový fundamentální bod v časoprostoru pro naše země. Následně pak další věci a mimo jiné ten 8. listopad 1620, potom 28. říjen 1918 jako nástupnický nadorganismus. No a teď jsme se dostali do určitého bodu, kde bychom se měli zastavit, být víc svorní, přestat podle mého názoru se tu dohadovat ty vnitropolitické boje, aby opozice s vládnoucí garniturou našla nějakou rozumnou dohodu, rozumné kompromisy, přijala zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva a přestali jsme se tu dohadovat. Uvědomili si, jak máme krásnou zemi, kde jsou 4roční období a věřím, že i to sucho, které teď přišlo, které jsem upřímně také nečekal, stejně jako covid, ale doufám, že se to ještě vyváží. Ty konstelace v uvozovkách nejsou tak suché, aby se to nemohlo ještě zvrátit lepšímu. Já tam pořád vidím určitý záměr vůči lidem, aby víc pečovali o přírodu, aby víc přemýšleli nad každodenním životem a nejenom jak brát a drancovat, ale jak se starat a pečovat. Jasně. O krajinu, o přírodu, o vodu, která je vlastně, začínáme chápat, že je to nejcennější komodita, že to je vůbec nejcennější věc tady na zemi, nebo prostě... Je samozřejmě voda, vzduch, prostě to je půda pod nohama a oheň se nedá vůbec sluneční, žít, nic prostě nebude fungovat. To vytváří živlovou rovnováhu, proto my bytosti stvořené převážně z vody tu můžeme existovat v takové dynamické rovnováze. A my tu dynamickou rovnováhu jsme samozřejmě porušili a covid nám dává šanci, speciálně nám, Čechům, Moravanům a Slezanům, abychom si uvědomili, že žijeme, jak říká kolega, ve VIP salonku pro duše, které tu žijou v míru, máme nadbytek poživatin, tekutin, relativně čistý vzduch a můžeme si tu žít v míru a v pohodě. Nezávidět si, neútočit na sebe, být svorní, protože to je právě ta nesvornost, rozmíšky, ty vedly k Bílé hoře. A jednou za čas, když už ty vyšší síly se na nás nemůžou dívat, tak většinou to lidstvo se stmelí, když mu je nejhůř, když přichází nepřítel zvenčí. Proto jsem vždycky říkal tady v těch našich pohovorech, že lidstvo málo kdy stmelí něco pozitivního. Jo? U nás to bylo výhra v Nagánu, hokejistů, to byl český národ stmelen něčím pozitivním.
jo, hokejem, ale většinou nás tmelí něco negativního, nějaké ohrožení zvenčí. Přesně. A teď, když jsme ohroženi, tak bychom se měli opravdu semknout, zapomenout v rodinách, v rozhádaném partnerství, v rozhádaných vztazích mezi politiky a různými seskupeními, podat si ruku, odpustit si a udělat restart. Ano. To chce restart, tohle doba. Řekla bych, že to chvílema i fungovalo, lidi šili roušky, pomáhali si navzájem, vláda se snažila, vřela noc, den, aby prostě to vůbec nějak ukočírovali tu situaci. Tak hlavně, aby nám to aspoň ještě chvilku vydrželo. Já myslím, že to vydrží, ale rozhodně ty konstelace nějak pro celý rok optimistické nejsou. Takže přátelé, učte se být šťastní a spokojení tady a teď s tím, co máte k dispozici. Tak to dělají mazáci. A to, co nás tu zotročuje na téhle planetě, je z jedné strany obavy, úzkosti, že přijdeme o své tělo, přijdeme o naše blízké, kteří by mohli onemocnět, přijdeme o ty nadbytečné peníze, které se nám valily do této chvíle většině z nás docela v hojném počtu a mohli jsme si kupovat víc a víc krámu, které jsme nepotřebovali ve své podstatě. Jo, a čas běžel a my jsme naplňovali chrámy konzumu a na ty nádherné chrámy, které nám tu předci postavili, jsme úplně zapomněli. Takže na to bychom se měli rozpomenout, stmelit se a být se rádi, obejmout se a udělat restart. Ano. A když ne, tak přijde ještě další výzva, viď? Může přijít klidně druhá vlna, když to lidstvo se nepoučí. Můj odhad je tak 73 cíti, že může přijít druhá vlna. Ríšu, já ti moc děkuji. Taky děkuji za pozvání. Budeme to sledovat, budeme propojení s diváky a když budeš mít cokoliv říct, tak my moc rádi ti děláme prostor. Rád přijdu. Díky za pozvání, Alžběto.